to obyčejné. Jo, to je ta stejná mapa, co byla na tom. To jsme hráli v létě. Halo, to kdy začíná? Ty píče, kdyby mě jebnul, tak to kvitnu. To je docela dublivký tenhle týdve. Si sklidíme držku, ty tak kokote zasranej. To mi připadá nějaký metro, jakoby nebo. Já je afkujem? Ty píčo, tohle je docela risky, ale... Ne! Dobrý. Ježiš, mě to neresl propuska, zeď. Tady bude mít každý píču z nula pink, ne? Okej, chokujem oba, nevadí. Ale jsou v boxu, vole, to už vadí, ale... Dobrý. Aha! Ježiš, tak to je kokot. Vždyť já jsem byl free jak svině pro něj. Okej, to je Dumbo. Já choku. Co dělá ten kokot? Ježiš, to je debil. Tam Madman úplně, že? Do kolika se hraje? Do 4? Proč do 4? Proč se hraje v... To je divný. Aha, on má 0 ping, ale piče. Halo, jak má? Okej, okay. Legendární choke, legendární choke. To byl tak free kill. Ty bege trash jak svině, nebudu hát. Ne, mně přijde, že ten týpek je strašně agresivní, ale špatný prostě. Jaký god prefire? A unlucky. Píče, kdybych to nepočoukoval. Aha, to je jeho. Já, však my jsme úplně Madman. No. Kam to může dávat tak rychle do píči? 190, hm, tak to je laker. A kdy mě za to pumpuje dead, no, unlucky. Bere mi všechno na první, kámo. GG, každopádně. Ok, to bylo easy. Taky možnost. Ty vole, to je docela god, ale. Flow, the crow. Už nemám odemčený, nevím, asi ještě noob. Docela, to je, myslím, že ten z toho, z Kety. Jak se jmenoval? To je on normálně ten bot, prej. Akorát mu nedali čáčku chudákovi. Tak mu to moc nejde. Ježiš. Počkej, budeme tady riskovat. Dobrý. Lobby. Ok, takhle tohle bude fight na 2 sekundy, předpokládám. Mě rovnou může hodit dalšího oponenta. Pojď. Skoč, pojď Raiden Peak. Jasně, quick bullet. 3-0, finální kolo.
Lívni to, vešleš mi čas, bro. Sadu nějak je ta arena úplně oranžová. Dáme si pickaxe? No když s tím spazem, ty vole, nechci to riskovat. Aha! A je, že si ho jednou hitnu a pak mu dám pickaxe za něho takhle málo. A na ke... Říkám. Já je hardchoke. Ne, ditneš to, že ne. Jo, mě nablítí. Okay, je mi totálně nablítí ze mě. A co dělám? Prosím, kámo, můžu něco trefit, co dělám do piči? Jak je hitnul? Dyně hitnul skrz zeď do piči ten první shot. Co kurva? Jako ten nás mě najebal normálně, a ten předtím... Ta sračka vyjebaná, hlavně mám aim jak kokot. Čau, do piči. Ten typek hraje jak dement, ale... Okej, okay. Jak se jmenuje trippy? Tofa, neznám. Brainfuel, ukáž. To znám, actually. To fakt, že tohle neznám, ale nebudu tam mít předražený. To je, nemají to tam zase. No, no. Mají to v podstatě, jak kdybys to bral jakoby z G-Fuel s poštovným, no. Akorát, že těla dojde dřív. Teď záleží, jestli tam mají stejný výběr jak na official G-Fuel, anebo menší. Jaj, ty jsi smart, ty jsi se vrátil k týzdi. Však ty jsi úplně, že ty kokos čaroděj chytrý. Ži. Menší výběr, no. Pak trash. Protože ty ceny jsou v podstatě tak stejný, akorát, že ti to dojde rychleji. A, to lívnu, máš. Mě ulehčil, díky. Si je. Chceš, tak si ti to vyplatí, než originál G-Fuelu, když ne, tak to vejš. Akorát ti to přijde dřív, no, jakoby to je jediná výhoda té stránky. Ceny jsou v podstatě stejné, když jsi to kupoval z G-Fuelu. Halo, jak mě mohl dát víc? Si dal rybu. Ježiš, kámo, okej. Okay. Čekal jsem, že bude méně brain data, ale stejně, ne? Za 60, no. On už nemá rybu, ne? On se špíči, bro. OK, tak ty jsi to... OK, tak ty jsi to posral milionkrát. To není moje! Dobrý. Kolik má do píči? Mám za 40, kurva, prosím, mě zase na blitíku. To můžu dát za 40, kámo. To nebudem dělat, žena. Ježiš, ok, tohle jebu. Sorry, takovou roletu z toho fakt dělat nebudu. Ještě ten typek je zase tý píčovej trash prostě. Ok, kámo. Ne, nejsi dobrý, neumíš ani proskočit do boxu. Jasně, čau, kapatár. Pičo, byl docela dobrý flick, no? Kdyby měl 14 na 100, bych měl takový flick, to by bylo sick jak svině. A měl málo. Já i na palce hrajem, hej. Já to chokuju do piči, co dělám? Kamo. Co
Co dělá tady nahoře, kurva? To je moje zeď. To už je hazard. Kámo, tenhle tapek, nevím, tenhle tapek hraje jak píču. Okej, můžu to editnout? Tenhle tapek hraje jak píču, zá vyhrál z nějakého důvodu, já to nechápu. Třeba tenhle tapek je legit total trash. A prostě... Co dělám? Já nevím, já proti tomhle neumím hrát. Já neumím hrát proti tapekovi, co hraje, kdyby měl v sobě 4 vodky, ty kokot. Nevím, ten typek hraje jak zasraná opice, sorry. Nemá tak nízký kva, abych měl hrát proti opicím, prostě. Prostě tady má každý nula ping! Ok, easy. Proč mě každý bere všechno na první, kámo? Tady jsou ty zasraný nuly. To mají nula ping, tak hraju kreativ kap jenom. Okej, kdyby měl za 200, je to lívnu. Instantně. Tepek je trash, kámo, co dělám? Kámo, nejsem si řekl, jaký je nejlepší G-Fuel, jsem měl třeba 10 chutí ze 40. Okej, já tě jebu, kámo, ale už do piči. Hadžit se vyhl, kámo. Ok, v mém boxu. Já nevím, ten tapek jako ty schody takhle dává omylem, nebo je má preeditlý, nebo proč do píči takhle staví ty schody? Mě sereš, kámo, ty kokota. Ten tapek je trash, ale z nějakého důvodu mě poráží, nevím proč. Oh, vyvnu to, nice. Ten tapek je idiot, nebo to rage quitnul, ten tapek vyhraje, to bylo 3-2, to vylívne. Proč bys to dělal? Dík za free bot.